Ahoj, já jsem Samuel Beam, tady to je Jakub Spica a dneska vás provedeme naším dnem na soustředění. Je právě 7.40 a v 8 máme první trénink, takovou rozcvičku a hned potom jdeme na snídani. Takže máme nějakých 9 hodin, máme teďka po snídani a po ranním protažení a v 9.30 už máme povídání o taktice. A vlastně nacházíme se v Rabenbergu, to je takovým sportovním parku velkým. Takže po tréninku se zase ozvu. Takže máme po tréninku, dneska na tréninku jsme dělali napadání a bránění, plus nějaká velká hra nakonec. A teď od 12.30 jdeme na obídek. Takže momentálně jsem byl u fyzioterapeuta, protože jsem po zranění. A jakože i když jsem normálně už v tréninku, jsem zdravý, tak němu furt chodím na masáže. A jsem to byl lepší. No a v 15 čeká druhý trénink. Nebo v 16:30 nás čeká druhý trénink. Tak se uvidíme. Takže zdravím vás, máme tu další den. Dneska hrajeme zápas proti Bauchenu, proti Ačku. Hrajeme o 12, teď je 10.30. Máme stres už v kabině. Bohužel v kabině nic nemůžu natočit, jelikož to máme zakázaný mobily. Ale tak zkusím něco. A doufám, že vyhrám a zůstávám po zápase. Takže dnešní zápas jsme vyhráli 3-2, chytal jsem druhý poločas, ve kterém vlastně jsme dali vítězný gól na 3-2. Jinak toho moc na mě nešlo, spíš vůbec jedna střela po zemi, kterou nebylo moc těžký zlikvidovat. A po zápase, jelikož byl jednoduchý a akorát byly takový jako sprinty na konci pro ty, co hráli jen poločas, tak momentálně jdu do posilovny, kde se ještě přidám. Takže teď jsem vyšel z posilky, kde jsem cvičil nohy a lehce jako kozy. Takže už to mám za sebou, teď už jdu domů. Dám si ledovou vanu na regeneraci, vezmu si roller, vyválím se, protáhnu se. Maximálně se už půjdem projít, tak jako, aby jsem se vyregeneroval, aby jsem si vyčistil hlavu. Takže zdravím všechny, máme tady konec týdne, což znamená, že máme za sebou tréninkový kemp v Rabenbergu společně s dnešním zápasem proti Budica Bautzen, který jsme vyhráli 3-2. Myslím si, že jsme dneska podali pěkný výkon, byl jsem spokojený s dnešním výkonem, plný poločas byl takovej vyrovnaný, ale ten druhej si myslím, že jsme dominovali, jsme nepustili ani za půlku pořádně. A po dnešním zápase ještě trošku regenerace, trošku protažení, namasírování a ještě pořádná večeře. A dneska se chci pořádně vyspat, protože po tady tom celém týdnu bych to docela potřeboval. Takže doufám, že se vám líbil tady ten náš vlog. Nezapomeňte dát like a odběr a mějte se. Ahoj. Tady to byl náš den ze soustředění a zároveň i ze zápasového dne. A pokud se ti tady ten content líbí, tak tady zanech like, odběr se zvonečkem a dolů do komentářů napiš, koho bys chtěl vidět dalšího. A čau!